Dobrý den, dovolte mi, abych vám představil nejnovější přírůstek v naší široké nabídce šroubových kompresorů značky Atmos. Kompresor Smartronic 110 Ultra je dvoustupňový šroubový kompresor, který se vyznačuje vysokou účinností. Hlavní předností dvoustupňových kompresorů je výrazná energetická úspora. Aby bylo dosaženo nízké spotřeby elektrické energie, je stlačování vzduchu rozděleno do dvou fází. Po stlačení vzduchu v prvním stupni je tento ochlazen mezi chladiči a v druhém stupni se stlačuje studenější médium, než by bylo u jednostupňové komprese. Proto se spotřebuje menší množství energie. Tyto stroje s dvoustupňovou kompresí mají na stejný objem stlačeného vzduchu o 15 % menší příkon, anebo při stejném příkonu dokáží dodat o 15 % více stlačeného vzduchu. Při trojsměnném nepřetržitém provozu již hovoříme o roční úspoře přes 1 100 000 korun. Kompresor je vybaven moderním řídicím systémem pro snadnou obsluhu a monitoring, upozorní vás na pravidelnou údržbu a ještě k tomu získáte 7letou neomezenou záruku.